hasiči jsou tam, kdybych začal hořet. Vyjedu ten JD. Ty performance page, budeme to nastavovat teď, nebo ne? Já si to určitě nastavím, já tam něco naplánovaného, nějakou váhu, A, takže klidně jo, pak jo. můžem. Ale udělej si to jak to, jak tohle to uznání za vhodný. Počkej, teď jak jsem nestartoval ten apu, tak už nejsem si tak jistý. Navigation lights. To je hezky, že každý den se něco nového naučím. Logo lights. To já taky, to já taky. Bleedwallové oka. APU, to bude OK. ISO. Fire test, OK. Zapneme APUčko. No já vlastně tam mám rychlý zarovnání nastavený, takže aspoň nebudu muset na tohle moc dlouho čekat. Tower, Tower Ground, IFR Tady to mohli rozhodit trošku některý, kteří jsou už jakoby správně přepli nějaký ty antiskidy, aby bylo toho více na mačkání. Jsem zapomněl, co to bylo TCAS, TECAS. TCAS? To je odpovídáč na to, že když bys... protisrážkový systém, jednoduše řečeno. Archer bude 2.7 a odletovou trasu tam máme Tumka 3A. Počkej, já myslím, že to budeme nastavovat spolu. Jo, tak. A ty jsi kde teďka? Já jsem teda zapnu zatím. APUčko. A dal jsem příletový a odletový letiště. Zarovnáno máš? Asi jo. Tak jo, tak pojď do toho, do palubáku, do počítače. Dobře, počkej, si pozavírám. Tak vlašte veliteli.
POS unit. POS init, no. Tam kde je LKTB. A klik LKTB. Počkej, mi se to neuvod... se to neuložilo. Na LKPR. Runway 27. Alternate. Je EDDB, sorry, EDDP. Copy. EDDP jako... Jo, mám. Jo, máš tam P jako prostata? Jo, EDDB mám, počkej. Tak EDDP. Já jsem to nejdřív řekl blbě, a pak jsem se opravil a ono to B a P jaký pitomí. Tak asi B je taky letiště nějaký. Já nevím, číslo letu se tam dá 1, 2, 3 třeba, nebo jaké číslo máš oblibě. Dobrá. Číslo PIN karty. Přesně. Svivko. Execute. Počkej, a tady u toho prvního jsem nenastavil... To posílnit jsem nenakopíroval tam, jak byly ty nuly, jak se můžu vrátit? Dobr, to bys musel, myslím, do perf. Ne, tak ne, tyvole, kde to bylo? Tak index. Pos init. Jo, a což to? Kde je departure? Approach? Exact, nemám dávat, exact. Ne, to se ne, to se tohle nepotvrzuje. Sem. 2.7 a tam je to tumka, tumk 3A. Ano. Execute. Ano. Tak a teďka jsme ve stejné fázi. Tak. Teďka FPLN. Jasný, to máme. Next page. Tak a dáme tam a my letíme z tumky L726, už to musí dát z paměti. L726 na VLM. VLM. Máš? Vydržel pionier. Jasný. Mám. Execute. Teďka departure approach. Ještě jednou. Approach, budeme mít arrive, na dvě. Jo, arrive, sorry. Ano. ILS 24. Ale AVOLM 3S. Ano. Execute. Tak, tohle to máme. Tak, pojď dál podle checklistu. Dráha odletu, flight plan, zadat trasu, vybrat přílet, vymazat disky, vymazat, takže LEX. Tady je VLM, sloučíme zase. Execute. A II24 tam hodíme a execute. Já si to radši potvrzuju takhle vždycky po jednom. Protože když pak máš delší let a posereš to, tak to nemusíš celý kontrolovat znova, víš? To je jasný. To bychom měli. Je to pro... Jo, a taky se ti zobrazuje ten Mission Approach? Jo, počkej, podívám se. Ano. Jestli to nemám blbě něco. Dobře. Kaperv init. A zadej si tam, jak to chceš letět. Já tam mám... ZFV... 10 000 Dante altitudy. Ono je to opravdu chvilka. Já mám přelet naplánovaný na 8 000 teda. Super.
Palivo. Palivo. Vydrž. To si nechám nakopčit z toho, ne? 3162. Naletíme zbytečně těžký. A palivo kolik si dal? 3162. Mám. Ale tady passenger se mi nevyplnil. A cargo a takový. A jak to máš? Já teďka tankuju, víš? No, dal jsem jenom... No, já to dělám podle tabletu. Akorát tam změním v tom tabletu to, co jsi mi nahlásil, 3161, bude to jednodušší. Takže performance. Musíš ty označit ten řádek, kam chceš psát. Aha. Takže ty potřebuješ fuel, smazat to. Smazat to nejdřív. Tady jsem to označil už. A musíš to nejdřív smazat, mazátkem, na ten trem. Backspacem, jo. Aha. Enter. Pak teďka dáš, teďka musíš dát set payload in simulator. A pak ty unit data. Jo, už to mám krásně. Že mám mít váhu 27230. 27230. Kopy data do počítače 4. 0800. Tak, execute, tak to mám potvrzený. Next page. Jo? Wind. Počkej, ne, jo, Wind. P002 jsme zadávali včera. M008. Mkem, jo? M jako máma. Dobře, a prostřední? Jo. Next. Mám. Dáme 13.45 čas. To je zase podle času, který máš v simulátoru, jo? Takže já si dám nějakých 15 minut. Execute. Já mám 9.41. Hej, 10. A co to dobře píše. Execute. Bé na setup. Převodní výška 10 000. Transaltitude. Jo, to tam máš vyplněný, jak to je dobrý. Ale počkej, tady mám 18 000. Jo, to je 18. A nemám dát 8? Ne, to je převodní výška. Dej tam 10. A. Next page. Cruise altitude je 8, to je v pohodě. Trans altitude flight je zase 10 000. Tyjo, dneska je to, jak je to rychle, včera byl problém, no. Execute. Tak, tohle to máme, cruise wind máme, čas plížení máme. Máme flex temp, to si musím někde najít, jestli to počítá. Kontrola paliva máme, kontrola před spuštěním. Jednička, checklist, default start. Landing elevation nemáme. Já se to mám. Jo, ten landing elevation, ten altitude 1247, takže tam dáme 12. Myslím si, že to takhle dělá. Možná někdy zjistíš, že to dělám blbě. 1200 takhle, nebo 120 takhle. Takhle jsem to myslel. Tak. Máš? No ten... To Planning elevation? To nemám. Tak kde je 120? A kde to je?
vpravo nahoře, máš točítko. Úplně vpravo nahoře na tom vrchním panelu nad hlavou. Vpravo nahoře toho panelu. Vejš vpravo, vejš vpravo, vejš vpravo. Tak, jo, a tam jo, je cabin press. Jo. A to je landing elevation, jo? Jo, tam to máš i pod tím napsaný LDG elevator. A točí to na ty čtvrtý obrazovce vpravo dole. A kolik jsme říkali? 120. Tady je stovka. Myslím si, že jedno otočení dělá 20. Jo. Vše. Okay, takže máme altimetr. To máš podle toho, jak máš nastavený simulátor. FMS check, IRS check, NFI check, takeoff briefing complete. OK. Clear to start. APU on. Takeoff data set. Doors. Doors. OK. Maják on. Myslím bacon. Full and pumps and can quantity. Zapínám palivové pumpy na motory. Hydraulic pumps, všechny na auto. Zapínám taxi lights. Žádám běž o povolení pojíždění. Taxi IFR. Klíny pryč. Až budeš pushbackovat, tak řekni. Klíny pryč. Brzda pryč. Pushback helper start pushback. Cockpit to ground. This is ground. Stand by. And hatches closed and all ground equipment is removed. Please set parking brakes. The parking brakes are set. You may lift. Parking brakes set. Lifting the aircraft. Standing by for pushback. Cockpit to ground. Go ahead. We are cleared for start and push. Parking brake set. Okay, cleared for push start. Please release parking brake. Parking brakes are released. Commencing pushback. You can start the engines in sequence. It will start in the sequence. Jsem nenaložil asi kufry, tady vedle mě jsou ty kufry. Tak musím, že pushbackuju hodně profesionálně pomalu.
pushback completed. Please set your parking brake. Parking brake set. Parking brake set. Lowering aircraft. Ground. You may disconnect. Okay, sir. Clear to disconnect. Pin has been removed. See you at the side. Have a good flight. Holding position, waiting for the visual. Thank you and goodbye. Pushback je vyřízený. Ale mezi tím, jak jsem se kochal, tak jsem zapomněl startovat motory. No tak startuj, v pohodě. Generátor z auto, electric check, bleed valves. Jo. Motory jedou. A ještě druhý nabíhá. Beacon. No, máš pravdu, že takových 20 letů. Pak to půjde samo. Můžeme pokračovat, máš nahozený motory, nebo ještě ne? Ne, teď startuje ten jeden. Tak asi dojdu nalejt a dojdu si na záchod. Jasně. Jo? Yes. Viděl, kolikrát já jsem rozmrdal letadla na rychlost, jo. Teď poprvé, co startuju, se mi nerozjelo při startu těch motorů. Ale já jsem trošku hejbnul tím troplem, asi to bude ono. Tak, pokračujeme. Probez. Takže co teď? Tečka, paky? Air conditions? Jak jsi říkal, ty anti-ice neřešíme. Paky a pak dávám anti-ice rovnou. Taxi lights. A po start stop. Fuel switch, ježiš, kde to je? Jo. Landing elevation jsme zadávali, jo? Ano. Jo, to bylo ono. Flaps, osmičky. Check. Trims. 7,5. Mám teda já. Check. Reverzi. Autopilot, altitude a runway heading. Budeš na to šahat? No já dávám HDG vždycky podle runway, kdy startuju. Jo, takže 270. Altimeter baru, to bylo to Bčko? Jo. Dobrá. Vertical speed, to si musím nastavit. No.
Tak a altitude. Trims, trim teda mám 7,2. Teď na kloboučko to tady je úplně libový. Trim, nose steering. Možná ten nose steering byl by dobrý ještě před pushbackem, že jo? Já si myslím, že bys ho neměl zapínat před pushbackem teďka, aby to kolečko myslím bylo volný, ale to si nejsem jistý. Asi jo, protože to je procedura po pushbacku, tady after engine start, before taxi. Ale něco ti tam svítí červeně. Máš pravdu. Tak, release parking brake, slowly pojíždíme 20 až 30. Nezapomeň si nastavit startovací rychlosti. To byl ten šroubek? Ne, v tabletu. Perf. Ano. A vpravo máš set all to take off speeds. Asi se to nahraje do toho. A ten šroubek se dává kdy teď? Když jsi zarovnaný na dráze ke startu. A flight directors zapnu. Já nikdy nevím, jestli se zapne. Teď tam svítí červeně. Jo, row pitch. Jo, teď. Něco ti tam svítí červeně. Right engine oil press. No neběží ti pravý motor, evidentně. Běží? Neběží. Neběží? Tak ho vypni. A nebo zkus dát start na pravýho motoru. To nenahoď, jo, ty máš vypnutý APUčko, takže APUčko zapni. Ty jsi podle mě to APUčko vypnul dřív, než ti naběh ten motor, víš? Je to možný. Hele, možná, ono teoreticky bys to mohl nahodit z toho druhého motoru. Jo, už se ti to roztáčí, tak dobrý. No, ono se mi to roztáčilo i předtím, víš, ale něco tam proběhlo. Jsem se kochal na pushback, jak se mnou si hezky pan povídal. No, klidně rolákuji i s jedním motorem, ono to dáš do pana. Jo, a teď když to zhaslo, tak se tím APU nevypínat, jo? No a ještě počkej. Když tady mám... Jo, to mi musí zmizet ten... Full press. Jo, teď to zmizelo. Ale ještě tam běží right auto ignition, jo, teďka už motor běží. Vypni APUčko. Ještě, že tě mám, ale nějaká cisterna přede mnou. No, klidně přejeď, to je jedno, to si to zaslouží. To ne, to není realisticky. Takže... Takže, pánové, 8... Je. Speed break, to bych asi se moc na to nerozjel, viď? A ne. No, to by ses rozjel, ale start by byl takový pomalejší. Okej. Tak já jsem na pravou dráhy a čekám na tebe. Já doufám, že jsem dobře koukal, teď bych se měl jakoby popojet a pak se otočit doprava.
Ne, ty máš jít na konec a pak se otočí doprava. Jasně, jasně, ano. Jo, tak já jsem si nemyslím, že se otočí tak tady, hnedka na první. Tak tady zavazadla jsem zapomněl naložit. To já mě čekají, chudáci. Prosím tě, ser na to a jeď. Ne, to mě pak budou žalovat, nebudu. Jo, dobrý, cisterna dostala do... X flow. Jo, pojíždím strašně rychle 40 a tam je mám 20. Píšu. Transponder. Set. Si přepnu ten tom FDčko, přibližně si budeme hlásit, kdo kde je. Třeba mě úplně to, co jak koukáš na tu mapu, tak mě to třeba upřímně řečeno moc ani nevyhovuje. To je to strašně blbý, zlatý Garmin. Si prostě viděl čáro jako prase, viděl si vlastní letadlo, tady to je takový... Maku. Jestli to posadíš podle toho teda, tak asi u mě je problém mezi židlí a kniplem. To je boží. To je zase hezky u těch velkých letadel, to pojíždění. Tak můžeme startovat, jo? Dobře, já teď se budu... Mám nějaký komunikace, jsem se vítám to. Steering při rozjezdu se vypíná, nebo před rozjezdem, nebo až po vzletu? Před rozjezdem. Nezapomeň si dát TO, respektive šroub. Nezapomeň na šroubek. Mám. Tak, klapky stále na 8 nebo blbnou 8. Okay, ready. Máme. Take off config, OK. Tak jo, přidávám plyn teda. Toga. Máš tam ručku? Ne, už se rozjíždím pěkně. Tak jak je méně detailů na tom letišti, tak se mi tolik neseká.
vždycky vím, že hned ten autopilot mi nechytil, že musím chvíli letět. Teďka taky zapomněl stáhnout tu togu, jo, takže jako já to taky dost seru, jo, takže jako zase. Dávám na klim. Teď se mi to chytlo na pokoji.